začínáme z města takhle pěkně do kopečka. My jsme se rozehřáli. 31. den. A jdeme pro změnu po silnici. Ječko, jak se těšíš na silnici? Moc ne. Jak moc ne? No. Se těšíš na Jižní ostrov, jo? No. Nebo domů? Já se těším domů. Fakt se těším domů, na mufák. A na rodiče. A na rodinu celou. Myslím si, že něco dostaneš. Právě jsme došli nádherných 18 km na silnici. Lenčka. Nehodu. Lenička si tady rozbila. Ale nemůžu za to já, že bych byla třeba nešikovná, ale můžu za to samozřejmě Nový Zéland. Ne, fouklo a Lenice hapal mobílek. To může za všechno, že? Ale naštěstí jako funguje, ale display, no. No a teďko jsme se dostali k dálnici a tady jsme se teda rozhodli, že ty 2 kilometry na té dálnici si prostě zkusíme zastopovat, protože jako fakt tady jako chodit už nechceme, jako za první. Už tohle to je úplná blbost, jako, protože to je jako... Dneska celý den, od rána jsme na silnici. Úplně k ničemu nic nevidíme. Jenom tohle, jo, jako ale, aspoň to nebylo nebezpečný, ale tohle to je fakt úplná, už úplná blbost. Takže si tady zkusíme zvednout ruku a uvidíme, jestli nás někdo popoveze za ty 2 kilometry, nebo kilometr a půl, nebo kolik to je. Tak už se nám nepovedl ani stop, takže stejně musíme jít. Pak si přijedem na druhou stranu, až to půjde. Takhle si na Novém Zélandu asi představuju trail. To máme plný zuby, jo. Jsme to našli úplně uhubenýho Ježka. Tak jsme mu dali kus vajíčka, úplně se na to vrhnul, jak se pošišťává. A je šťastný. Je šťastný. A ještě pro něj máme. Ještě mu dáme. Úplně hubený byl, je. No, chudák je to. Mouchy po něm lezou. Nejdřív dělal jako, že nic nebude, ale pak začal rypákem a najednou úplně šťastný. Takovýhle žvanec dlouho nenašel. No, nech mu to tam. Ježiš, to je tlamička v té vodohole. Máme podezření, že vlastně ježek byl otrávený. Protože byl hubený a i když se nažral, tak mu prostě bylo vidět, že mu je blbě. Prostě to je jasný. Prostě to je stejný, jak to viděli toho posuma, že jo? Taky byl takovej, úplně se tak choval stejně. Prostě bylo mu blbě. Žral, ale byl úplně netečnej takovej. Po 600 kilometrech jsme zase na pláži.
jestli to bude slyšet teda. Normálně dřevo, až kam člověk dohledne. To je drsný. Nakonec jsme zvolili, že přejdeme tady a prostě jsme šli v zástupu, já jsem šel první, Lenka za mnou a přejeli jsme to v pohodě. Teď jsme strávili asi tak 2 nebo 3 hodiny u jedných lidí, kteří nás pozvali k sobě do karavanu. Na kafe. Na kafe. Jsou spolu už asi 45 let a vlastně se nám několikrát jako osvědčilo, že pokud prostě chcete zůstat zdraví a mentálně fit jako do takhle vysokého věku, tak musíte mít extrémně velký smysl pro humor. Jo, ty měli. Takže to fakt měli a byla s nima fakt jako vyloženě... Legrace. A je to pěkný, když takhle potkáte úplně cizí lidi a s nimi se s nima můžete povídat prostě hodiny a hodiny, i když jsou prostě o tolik generací starší než vy. Takže pěkný.